chtěl bych být nadějí a láskou místo léků. Dobře, další píseň volně navazuje na africké téma. Slyšíte mě dříve báseň, já zkrácela, neboj se, ničeho se neboj. A pak slyšíte píseň, která rovněž tak stále jmenuji a vznikla ve spolupráci s mým kamarádem z Ukrajince. A o Africe bychom vám mohli dlouze povídat, protože jsme tam byli několikrát a také s Josefem jsme tam byli několikrát naposledy vlastně před loni v Kenii, předtím jsme byli v Jižní Africe, teď v Kenii. A on tam předtím byl několikrát sám, přál bych vám. Jak se z toho teď dostat, že? Přál bych vám zažít, když přijedete společně, rok předtím je tam sám a těch nadšených obyvatel a ano, kolikový talon, prosím, cesta tam prostě zanechat výraznou muzikantskou stopu, že já jsem nic neřekl. Se každé ráno probouzíme a výšel si vyšet rychleji než kazala, jinak umře hlady. V Africe se každé ráno probouzí kazala a výšel si vyšet rychleji než lev, jinak přijde o život. Bezmeně, každé ráno, když se probudíš, neptej se, jestli jsi lev nebo kazala, dej se do běhu a ničeho se.